Měsíc říjen nabízí řadu alternativ, jak strávit příjemně podzimní čas. Divadelní festival Čekání na Václava každoročně zahajuje novou divadelní sezónu v Klicperově divadle. Festival je přehlídkou produkce velkých malých divadel z celé republiky i zahraničí. Měsíční akce trvá do 28. října. Jazz Ghost to Town je prestižní hudební přehlídka, která pravidelně v pěti říjnových dnech přináší do hudebních sálů i na méně posluchačsky obvyklá místa Hradce Králové jazz ve všech jeho podobách. Na festivalu se vedle sebe představí špičkový tuzemští i zahraniční umělci, nové jazzové projekty i začínající hudebníci. Jazz Ghost to Town začíná 18. a končí 22. října. Mezinárodní taneční soutěž Hradec Králové Open 2016 se zastoupením 20 až 25 zemí světa, při které se na tanečním parketu předvedou taneční páry v kategoriích Junior, Mládež, Dospělí i Seniori, se koná v kongresovém centru Aldis 29. a 30. října. Tančí se tance standardní i latinskoamerické.